Takže vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme v Jump Arena Letňany a jdeme točit náš trénink společně s Míšou. Čau. A spočítejte, kolikrát v tomhle videu řekne slovo se. Řeknu slovo co. To je jedno, prostě spočítejte, kolikrát řeknu slovo co. Se smalem rozpad. Takže, co máš plán udělat za trik? No, ty po mně chceš, abych tady lidíčku mířil. Takže kamaráde, já udělám webster přes tu kostku, kong na slou, ze sloupu kongem na stěn a double back na tu kostku. Takže zhruba takhle za půl hodinu. 30 minutes later. To mohl být tak krásný. Ty jo, dobrý freestyle. Dobrý freestyle. Nice. Let's go. Yes. Kámo, takovej vesmír. Jo. Je buddy. Ty kráso. Jo. Pojď. Jo, drž to do piče, kurva drát. OK. No, oh shit. Ty vole. Ale dost dobrý. Já jsem... OK. Rozumím ti. Let's go. Ty krás, hlavu. Byl to vozem bouk nebo ne? Jo. A double full, triple full. Full and jo, aha. Let's go. No. Až to natočený? Jsem dělal jednou a v životě už to nechci dělat, fuj. Hnus, ty prostě seš úplně takhle, máš nohy úplně taky, jíš úplně půjdu, úplně na poslední cíle, co si... A běž, ne? Yes, dej to na internet. No, lepší ale. Blokat. Takže lidi! Já jsem vzal tak 20 pokusů na Rona double full a... Máš říct, že to je tvůj první pokus a no, zkusíš teďka udělat double full. A prostě Michal mě nesral, protože řekl, hej, já ustojí první full. A bum, ustal. A ten buzerant to ustal, co? Takže já dneska prostě bum a jdu to ustát, protože prostě mám... Ne, nemám. Máš kus jídla na tričku zepředu. Jdeme na to! Zakončení, moc to. Dobře, to je veškerý výkon, co mi tady předvedeš. Co?
No. Let's go! Jo, letěl kilometr, ale je dobrý. Hodně v pořádku.